Dobrej trop, přikryle. Dobrý ráno. Jak pak se nám Pepíček vyspal? No ale... Jo, člověk se nedospí, když začne pozdě. Dobrý prodavač by měl vědět, že lidé nemají rádi zbytečné řeči po ránu. O, promiňte, pane kolego, už ani nemuknu. Ale spalo by se, viď? České slovo, pánové. České slovo. Co pak ty si dnes nekoupíš slovíčko? Já mám svého kamelota, už bys to mohl vědět. A to jo. České slovo. Tady je. České slovo. České slovo. Tak pojďte. Brejtro, pane, tady jsou vaše noviny. Prosím, dáme 80 naspět. Tak, teď to vytrousím. Kluk si hrozně rád. Děkuji uctivě, pane. Hraje s účtenkami, scháním je pro něj, pro kluka. Tak, tady dáme 80 naspět. Děkuji uctivě, české slovo, české slovo. Poslouchej, přikryle. Slyšíš, Josefe? Napadá mě, proč vlastně kupuješ jen u toho kamelota? Budeš se smát, podívej. Jednou si všiml, že se zajímám o sport a od té doby mi vždycky připraví noviny převrácené sportovní stránkou na vrch. Je to taková hloupost, ale člověku to dělá dobře. Ty přikryle. Josefe, nečti. No co je? Člověče, to je kos. Jo. Ten kamelot otočí ti noviny sportovní stránkou, napřed asi jeho. No a? No tak získává zákazníky. Takovými maličkostmi, víš? Nějakou pozorností, úsluhou. Co myslíš, dovedl bys to jako on? Prosím tě. No proč ne? Kamelot a my. Je to taky obchodník, možná lepší než my. No dobře, dobře. Je neříkej. Já vím, že u nás kupuje. A jestli pak někdo z nás, řekněme, zná číslo jeho bod. Jestli pak někdo z nás si všiml nějaké maličkosti, pro níž bychom ho získali navždycky. Jako on tebe. Člověče, kam pak bychom přišli s časem? To je otázka. Nám jde o jedno, prodat dobré zboží, prodat hodně a víc už nic. No nevím. Konečně za pokus by to stálo. Třeba ten zkusit jako ten kamel. Prodávat noviny. Ne, to ne, Josefe. Budu prodávat boty dál, ale tak, jako ten kamelot prodává tyhle noviny. Co vám mám povídat? Prodavač Vaník objevil nejmodernější obchodní metodu, jak získat zákazníka. Úspěch zaručen. Ha, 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 ha. Ale máš to marné. Stejně se pokusím prodávat zákazníkům jako ten kamelot. Prodavač Vaník dostal k slově. Ačkoliv nabídka tomuto pánovi slibovala hladký, úspěšný prodej, byla už, jak se říká, ruka v rukávě, přesto se snaží vyjít zákazníkovi všemožně vstříc. Něčím se mu zavděčit, prokázat službu, kterou by si získal jeho důvěru. Mezi jiným všiml si i takové maličkosti, jakou je utržený háček u boty. Když dovolíte, dáme vám sem nový háček. Oprava bude v několika minutách hotová. To jste hodný. Člověk si věřte ani netroufá dát takovou maličko zvlášť do opravy, aby se mu nevysmáli. Děkuju vám. Prosím. Prodavač Vaník došel svého cíle. Jeho upřímný zájem o zákazníka nevyzněl na prázdno. Pán se rozpovídal, dostal se do nálady a nebylo pochyb o tom, že Vaníkovi v každém směru důvěřuje. Prodej takovému zákazníkovi je hračkou. Pomoci zákazníkovi se zavazadli, to udělá každý jenom trochu pozorný prodavač. S tím se ovšem Vaník nespokojí. Kdybyste dovolil, to držátko u balíku by se vám mohlo utrhnout. Posloužím silnějším motouzem. Vidíte, ani jsem si toho nevšiml. Buďte tak hodný. Prosím. Stačí to tak? Ano, to je dobré. Jste pozorný, děkuji vám. To je maličkost. A čím mohu jinak posloužit? Chtěl bych černé polobotky, něco trvanlivého, ale dám na vás, vy mě prodáte jistě dobrou věc. To nejlepší, prosím. Malý okamžik. Prodavač Vaník se vždycky snaží posloužit zákazníkovi. Zajímá se i o to, co se ho přímo netýká. Vždycky ovšem volí vhodný způsob, jak takový zájem projevit. Radím ti, vem si vysoký podpatek. Ale mami, kde pak vysoký podpatek? Bože dítě, jak ti to mám říct? Vysoký podpatek dělá pěknou nožku. Jen nám zkuste ještě jednou ten hřestřevý. Prosím, dovolíte, slečno.
kde pak tohle? To je pánská bota. Dívčí střeviček má být křehoučký. Kramflíček jako jehla. Chodit po jehlách, pěkně děkuji. Aspoň bys tak lenivě nevláčela nohy za sebou, postav se. No prosím. Ne, to je vyloučeno. Zničila bych si nohu. Prosím tě, já nosím střevice jen s vysokým podpatkem. No jo, ty musíš, chceš vypadat větší. Juli. Nikdy jsem neměla vysoký podpatek, nebudu v tom umět chodit. Noha na vysokém podpatku je hned jiná. Noha je stejná, to se ti zdá, mami. Prosím vás, řekněte jí to sám jako muž. Milostivá paní má pravdu, slečno. Nožka je půvabnější ve střevičku s vysokým podpatkem. Spojenci. Julie. To je jen známá zkušenost, slečno. Vyšší podpatek daleko lépe sluší. A křivý nohu, řekněte. Poslouchej, nebuď umíněná, nebo ti nekoupím nic, jak chceš. To by bylo, slečno, opravdu škoda. Vaše nožka přímo volá po střevici s vysokým podpatkem. Vám se nedivím, že mě chcete přemluvit. Ale ty, mami... Tak dost, půjdeme. Už nemám trpělivosti poslouchat. Ale slečna snad přece. Ne, ne, děkujeme vám. Na mě se nezlobte, že jsme nekoupili. Kdybych tě mohla přesvědčit, jak mě bolí noha na vysokém podpatku. Dost možná, že mám nějakou vadu nohou. Prosím tě. Nevíš. Dovolíte? Promiňte, prosím. V naší prodejně je přítomen lékař, který ochotně a zdarma prohlédne slečninu nožku. Chcete-li se obtěžovat do kabiny, zde kolega Přikryl ho rád přivolá. Pojď, mami, zkusíme to. No, to můžeme. Prosím, milostivá paní. Prosím, slečno. To jsou tak problémy. Já to mám jednodušší. O kramflek se nemusím starat. Hlavní, když jsou mi boty dobře v prstech a tyhle jsou, vezmu si je. Kolik říkáte, že stojí? 99 korun, prosím. Safra, že nebudu mít dost peněz. 50, 70, 95 a 90. Ani o grejcar víc. A myslel jsem si, ven si pro slíčka příhodu ještě stovku. Teď, abych sem běžel ještě jednou. Zítra mám službu, pozítří taky. Do neděle zas ty boty nebudu mít. Není to smůla? Kdyby se pán neurazil, doplnil bych obnos ze svého a příležitostně, až byste se měl cestu. Vy byste mi opravdu chtěl půjčit? No, tohle je důvěra. Ale splatím vám jí, buďte bez starosti. Zrovna jako ty 4 koruny. Ostatně, mohu vám dát něco do zástavy. Hodinky. O tom nemůže být řeč, prosím. Zkrátka prodavač Vaník se dovede vžít do zákazníkovy kůže. Každým pohybem zákazníkovi naznačuje, jsem tu pro tebe, chci ti posloužit poctivě podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. No podívejme, tak přece nízký podpatek. Slečna to vyhrála. Má chuděra příliš křehkou klembu nožní. Pan doktor nedoporučuje obouvat střevíce s vysokým podpatkem a musí nosit vložku. Ale je dobře, že to víme, předejdeme tak horšímu. Zachránil jste mi život, děkuji vám. Prosím. Ruku líbám. Zprvu se zdálo, že je sám proti sobě. Větší péče o zákazníky mu zabrala více času, než takovému Přikrylovi, který měl na mysli jenom rychlý obrat a okamžitý zisk především. Ten měl zpočátku i větší výkon a byl v pořadí úspěšnějším prodavačem. Ale čas dával za pravdu stále více Vaníkovi. Zákazníci, jimž se jednou zavděčil, přicházeli za ním. Důvěřovali mu. A Vaník těmto svým zákazníkům prodával pohodlněji. Znal už jejich přání, nemuseli zbytečně vybírat. Proto se mu teď obsluhovalo rychleji než ostatním. Vaníkův obrat stoupal, jeho prosperita se zvyšovala a přišla doba, kdy se stal nejúspěšnějším prodavačem prodejny. A měl z toho především sám prospěch. Zákazníci, kteří si u něho navykli kupovat, zajistili mu značný a přitom hlavně stálý příjem. Ukázalo se, že ony úsluhy, služby a pozornosti prokazované zákazníkům, za které se neplatí, jsou nejvýnosnějším prodejem. To ovšem neušlo ostatním prodavačům a začali také sloužit zákazníkům. Třeba jenom upřímnou radou, jako právě teď prodavačka Halíková. Doufám, že budete s punčoškama spokojená, milostivá paní. Jen kdyby déle vydrželi, tak opatrně je obouvám, peru, rozvěšují nad kamny hezky v teple, aby rychle vyschly, ale všecko marné, trhají se jen což. Přílišný žár punčoškám škodí, milostivá paní. Zkuste je sušit zvolna, na mírném teple. Opravdu? A já to dělala obráceně, když člověku nemá kdo poradit, no to jsem vám opravdu vděčná. Tento střevíček, milostivá paní, je velmi pohodlný a přitom dobře sluší.
Ano, ano, něco takového potřebuji. Myslím, že si je vezmu. Prosím. Lituji, milostivá paní, ale... Copak, pustilo mi očko? To snad ne. Zde u kotníčku je od kraje střevíce tkanivo lehce potrhané. Opravdu, ani jsem si toho nevšimla. Z běžnému pohledu to ujde, ale jinak je to stejné zlo jako očko samo. Dovolíte-li, zdarma vám punčošku opravíme. Račte prosím do kabiny. To budu ráda, nemusím aspoň domů. Děkuji vám. Dobrý den, čím posloužím, prosím? Mám se ve správě středice přesně, ale prosím vás, já spěchám. Musím dát malé jíst, už má dostat. Vidíte, už se sama hlásí. Mlč, malička, dostaneš jíst, no ano, už pojedeme. Holčička by se mohla napapat u nás šatně, nebudete tam rušena. To se jí zavděčíte, děkuji vám. Ráda se stalo, prosím. Tady jsme. Tak. No. Pro jistotu si vezměte klíč. Připravím zadní opravu. Děkuji vám. Prosím. Prosím, račte k pokladně. Pán zde vytrousil dopis. Pedikér si toho nemohl všimnout, ale protože už i on se dovede vmyslet do zákazníkova postavení, doručí dopis zákazníkovi do bytu a kdo nevěří, že si ho tím získá, neuvěří ničemu. I na slečnu pokladní a expedienta došlo. Oba si náhle uvědomili, že mají rozhodující vliv na sympatie zákazníků, protože u pokladny a expedice je zákazník na posledním místě prodejny, odkud si má odnést jen ty nejlepší pocity. A tak slečna pokladní, dávala-li naspět, ochotně vyměnila potrhanou 100 korunu za uchovalejší. Podobně i expedient. Nabídl se, že přibalí ke koupenému zboží další balíčky zákaznice, aby se jí všechno pohromadě lépe neslo. A tak miluj svého zákazníka jako sebe sama. Heslo, které tak nadšeně razil prodavač Vaník, našlo v této prodejně úrodnou půdu. Jediný přikryl, nevěřil v kouzelnou moc služeb, úsluh a pozorností prokazovaných zákazníkům. Ale jednou došlo i na něj. Má poklona, čím posloužím, prosím? Chtěl bych papuče, ale tamhle je pan Vaník, počkám si na něho, až bude volný. Nezlobte se, ale on mě zná a já jeho. Prosím, račte se posadit. Děkuji vám. Dokulí vám, čím posloužím, prosím? Škoda, že není slečna Halíková volná. Snad se jí dočkám, vidíte. Zajisté, milostivá. Nejste náhodou pan Vaník? Ne, prosím, ten právě obsluhuje zákazníka. Mohu snad já posloužit? Chci lakové střevíce, ale byl jsem známým doporučen na pana Vaníka. Počkám tedy na něj, když dovolíte. Doklíbám, čím dnes posloužím, prosím? Potřebujeme přezůvky. Prosím, račte dá. Ale my bychom chtěli toho vašeho kolegu, můžeme si na něj počkat? Ano. Posaďte se, prosím. Má poklona? Dneska koupím já od vás, pane. Dobrou pracovní botu bych chtěl. Dovolíte, prosím. Zavěste to domů, chlapci, na hraní. Jste ale dobrý obchodník, pane. Chci být dobrý obchodník.